Tady je krátká výrobní porada před letem. Kamera. Trošku statický záběr, ale to nevadí. Ty mě utíkají ze záběru. Radši to už polož. To bude boj. Míra. Takže kamera, klapka, Matěj poprvé. Krásný padák. Dobrý den, mladí muži, máte prosím chvilku na rozhovor? Nevíte? No. Někdo tady spadl do záběru. Nemá to chybu. To jsem tak z pozadí, tady spoza šnoraty dramatické, ano. A je vidět, jak to, že to není tak jednoduchý, že to není jak se na prádlo. A co říkáte na dnešní meteorologickou situaci? Ale tak já bych to řekl sprostě, ale tak... Svými slovy, klidně svými slovy. Děkujeme vám za rozhovor. Ano, tady záběr na Matěje. Takže Matěj, máme splněno, můžeme do kavárny. A čo myslíš ty, Vojta? Pojde to? Dobrá, nebudem vypínat kameru. Natočím tvoju prvú jarnú brázdu. Neslyší, nevidí. Hej, v pohodě, koukej tam. Tady uděláme záběr na generálního sponzora této výpravy. Ne, to není asociace. Ne, vlastně na tohle logo nemám, aha, nic. Jak si ten... straně? Nebo vzadu? To teď už jo, to bude, to záběr ještě neustupuj. Pěkně, prdíku. Můžeš tě oslovat takto zkráceně? Nemusíte oslovat se jménem Prdbull, jo? Toto je prototyp padáku ovládaného hlasem. Řídičky jsou tam už jenom na ozdobu. A teď padák neostal žádnou pokyn další dobu, proto padá. Pěkně položil, pěkně Vojto. Já nevím, kam můžu skočit s kamerou. Je to pořád něco vybíhat.